Hello guys! V dnešním videu se podíváme na Adélu, která opět vyhrožuje všem reakčním kanálům, všem skupinám na Facebooku, který nějakým způsobem řeší Adélu a podle mě doslova i lidi, jako kteří s Adélou nemají doslova nic společného. Protože Adélce opět teče do bot, nemá podle mě ani korunu. A co si budeme, kdykoliv je Adéla bez peněz, tak začne vyhrožovat všem možnýma způsobama, jak jí bereme práci, jak kvůli nám nemá zlídnutí. To všechno si probereme v našem videu, protože budeme reagovat na to, jak Adéla nám vyhrožovala ve svém videu, ale k tomu všemu se dostaneme. Vyjádření ohledně mé práce, sociální sítě jsou má práce, podnikání na živnost, to je. Tohle mě podle mě nepřestane jako udivovat nikdy, jak moc Adéla tohle jako za práci jako považuje. Ona to je práce, ale doslova jsem v životě neviděl někoho to brát tak jako moc vážně, jak to právě jako bere Adéla. Jenže problém mezi ostatníma a Adélou je to, že ostatní si s tím jako tu práci fakt jako dávají a Adéla na první dobrou vole 2 minuty odejde ze záběru, něco jde říct Pepíkovi a jde zpátky a nahraje to na YouTube, kam to není práce. Takže ahoj, tohle co se týká reakčních kanálů, hejt, skupinách na Facebooku, co jsou proti mě a tak, takže dobře poslouchejte. Jediná věc, za kterou dneska musím Adélu pochválit, je ten vodoznak, že už doslova nečumíme na celý pruh vole přes video, ale je to teďka aspoň jako v růžku, kde to tak jako nebije do očí, i tak prostě existuje spousta aplikací, kam ona by to vůbec nemusela střídat na tom Macu. Jí by reálně jako stačila prostě nějaká mobilní aplikace, která by zvládla jak to intro a měla by to reálně bez vodoznaku, jen Adéla prostě si myslí, že když jako bude stříhat v nějakém jeho programu, tak všichni jí dají pokoj s tím, že si s těma videama nedává práci. Pro všechny, co stahují mnou vytvořená videa z YouTube a ostatních služeb, nikdo ode mě nemá výslovný písemný souhlas se stahováním a následnou distribucí videí. Já na tebe koukám na YouTube. Nevím, podle mě tohle by bylo špatný v případě, kdyby si někdo založil kanál s názvem Shopa Adél a doslova každý video, který Adéla natočila, stáhnul a dal si ho na ten YouTube kanál. Tohle by bylo špatně a vím, že bylo pár kanálů, kteří vyloženě doslova jako stahovali Adély videa a prostě to akorát prostě tak, jak to Adéla natočila, tak to prostě postli akorát na svůj kanál. A to by mohlo být něco, co reálně jako můžeš řešit. Ale to, že já tady jako reaguju na tvoje video, nějak to komentuju a podobně, nemůžeš nic, Adélo. Jejich kopii nebo jen části videa, které jsem vytvořila a nahrála na své profily na YouTube a ostatní. Již nyní společně s jednou partnerskou platformou. Reálně by mě zajímalo, co to je za partnerskou platformu, co jako by takhle Adéle pomáhala. Fascinuje mě to, že si Adéla prostě neumí zapamatovat text na 1,5minutový video, že to doslova všechno musí číst a samozřejmě kam tohle nevymyslela Adéla. To je jako moc inteligentní na ní, kam to je úplně jasné, že to psal její manažer Pepik. A podle mě je to jen takový zastrašování, protože jim jako jednoduše teče do bot. Sbíráme informace o různých skupinách, tvůrcích a uživatelích, kteří porušují smluvní podmínky výše uvedených platform a tímto mou osobou připravují o ušlý zisk. Mě by jako zajímalo, co si Adéla jako reálně myslí, že je ušlej zisk. Ty můžeš být Adélo vůbec jako ráda, ty vole, že na tebe reagujeme a že jako doslova žiješ. Zároveň si nemyslím, že to, že takhle jako na Adélu prostě reakční kanály jako reagujeme, Adéle přidáváme jako nějaké views. Bylo období, kdy se Adéla jako sklidnila, nějak se na ně jako moc nereagovalo a ty dosahy měla úplně stejný. Takže věř Adélo, že z nás žádnej ušlej zisk prostě nemáš, uvědom si, kámo, že točíš hovna. Doslova točíš hovna o ničem. Lidi na to koukají, protože je fascinuje, ty vole, že ty uděláš prostě 2000 nákup v Lidlu a nekoupíš si jedinou normální potravinu. Nekoupíš si zeleninu, nekoupíš si ovoce, nekoupíš si jako doslova nic. Nekoupíš ani těstoviny, ty doslova jako žiješ z toho, že si koupíš vole loupak, který si namáčíš do kafe, nějakou pudinkovou buchtu a Actimel vole a pak nějaké vole borůvkové termixy a myslíš si, jak budeš vole zdravá, jak ti to pomůže. Ty buď vole vůbec ráda, že na to lidi koukají. Mám v plánu točit video, kde budeme reagovat na Adély nákup z Lidlu, protože spousta lidí v komentářích Adélu nechce podporovat, ale asi si neuvědomuje, jak funguje YouTube, že tam řeší zbytečnosti a trošku si jako o tom popovídáme, aby jsme tak nějak jako byli v obraze. Takže Adélo, žádnej ušlej zisk ti neděláme, to, že já mám na videu prostě nějaký jako views, neznamená to, že kdybych na tebe nereagoval, tak to views máš ty. Takhle to reálně jako nefunguje. Toto budu v nejbližší době muset začít řešit soudně. Kamo, kde ty bys reálně vzala na právníky a na soud? Jakože na to potřebuješ prachy. A ty prostě, jak tady někdo píše v komentářích, kde vezmeš na právníka, když nemáš ani na rychlovarnou konvici. Kamo, Adélo, čum jak žiješ. Do jaké finanční situace ses dostala, jak umíš hospodařit, jak spíš neumíš hospodařit s penězma. Ty bys něco chtěla řešit soudně s právníkama. Jsi si tím fakt jako 100% jistá? Fakt se na to Adélo vyser, začni ty chyby jako hledat v sobě, vole, i Pepik by se nad tím tak mohl zamyslet. Protože to, že tady natočíš takovýhle video, neznamená, že se ti jako zvednou views, vole, a budeš v balíku. Začni ty chyby hledat v sobě, vole, jsi finančně negramotná, neumíš doslova nic, a já to nemyslím zle, ale kamo, to každý vidí. Dále vás upozorňuji, že pokud někdo využívá slovní spojení shopaholic Adél,
které mám registrované jako ochrannou známku. Tímto upozorňuji, že na 10 let to mám zaplacené. Jakoby to, že já použiju jméno Šopahlík Adel do videa, nevím, nemyslím si, kámo, že bych tím porušoval, vole, nějaké autorské práva. A že to říkáš, vole, zrovna ty, která doslova, vole, vzala logo Starbucksu a jebla si ho na hrnek. To je, kámo, to špatně. Kdybych já prodával merch, vole, s tvým jménem, tak to je špatně. Ale to, že si tě napíšu, kámo, do videa... Já nevím, jestli Adela tak rychle jako zapomíná, kámo, že měla prostě kauzu se svým merchem, vole, kde opravdu měla to logo Starbucksu a řešilo se to. A ty pak tady budeš vyhrožovat tímhle, vole, že někdo používá, vole, jako tvoje jméno. Chápu, že Pepik tě asi v té době nesledoval, že vůbec neznamenal, že si nějaký merch jako měla a jaká kauza s tím byla, tak bych mu to možná zkusil připomenout, aby jako věděl, jo. Tak tímto porušuje práva k ochranným známkám. Tuto věc samozřejmě již taky hodlám řešit. Díky. Nemaj zač. Komu děkuješ? Takže to bylo tady, jsem jenom potřebovala přečíst a vy se nad sebou koupíte zamyslet, protože to, co děláte, už je fakt opravdu hodně, hodně, hodně špatný. Adela nám říká, že je něco hodně, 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 hodně špatný. Adelo, zaznamenáváš nějakou svou existenci jako na sociálních sítích? Viděla si, co ty si všechno způsobila, co všechno bylo špatně? Kdyby v encyklopedii mělo být zobrazeno, jak vypadá slovo špatný, tak tam je fotka tebe. Já... To je prostě... A nikdo jí to nevysvětlí. Děkuji, že jste dokoukali tento video do konce. Nevím, absolutně nechápu, co se Adela tímhle s tím jako snažila předat. Ty můžeš být, Adelo, fakt jako ráda, že se prostě o tebe lidi jako zajímají. A samozřejmě se tady někdo najde jakože, kdo ty bys byl, vole, bez Šopahlík Adel? Nikdo, kámo, a já netvrdím někde, že jsem někdo. Prostě až nebude Adela, tak nebudu já, kámo. Easy. Ale baví to mě a baví to vás, kámo, takže why not? Hej, další kanály. Fanoušci Melonkové a tak. Chtěla jsem tady jenom říct, pardon za hudbu, skupinám na Facebooku a tak dále. Jestli si myslíte, že se to nedozvím, že se to ke mně nedostane, že kvůli vám nemám teďka výplatu na YouTube. Kamo, ty nemáš ty výplaty na YouTube, protože prostě lidi nebaví, vole, furt sledovat to jedno a to samé. Jakože ty doslova, i když tyto lidi nebudou dávat do těch skupin, tak budeš mít naprosto stejný prachy, vole, jako máš doteď. To není jako o tom, vole, že by se na to lidi podívali u tebe. Ty lidi se na to podívají v té skupině, protože tam jako jsou, ale nejsou tam za tím důvodem, že prostě každé video se tam prostě strčí. To, že to v té skupině má, nevím, 3000 zhlédnutí, vole, neznamená, že by těch 3000 lidí sešlo podívat jako na to tvoje video. Ale, vole, to je jak házet hrách vozeď, vole, to prostě, kam to Adele nevysvětlíš. Protože si přes nějaký program stahujete moje videa z YouTube a tím pádem já nemám výplaty, tak se pletete, já o tom vím a budu to řešit. Já nevím, kamo, jestli ti zase jako teče do bod, vole, že nemáš prostě prachy, že nemáte na zaplacení. Jakože to jsme viděli, vole, v ukázce tvého bytu, kamo, ty prostě nemáš prachy na nic. Vy si teďka nemůžete dovolit absolutně nic. Ty buď ráda, že seš ráda, vole, že bydlíš pod střechou, vole, mezi čtyřma stěnama a drž hubu. Protože tohleto je proti pravidlům YouTube. To je trestný, chápete? Mít nějaký program. Adelo, ty jsi udělala tolik trestných věcí, vole, že bych držel hubu. Jakože, kámo, fakt nevyjadřuj se. YouTuberů videa si stahovat, aby neměli výplaty. Uvědomte si, že tohleto se nesmí, to je v pravidlech YouTube, tohle se nesmí stahovat si přes nějaký program videa, aby ten YouTuber neměl výplatu. Mě by zajímalo, jestli reálně nějaký takovýhle pravidlo jako existuje, protože víme, jak funguje Adela a její upravování zákonů. Nevím, jak jsem říkal, pokud někdo jako stáhne její video a uploadne ho na svůj YouTube kanál, tak ano, to je špatně, ale s tím, že lidi prostě na to nějak reagují, je to nějaký jako sestřih, kamo, tak nemůžeš nic. Tohleto je prostě trestný a jestli jste si fakt mysleli, že o tom nevím, tak mám skvělý lidi, který mi to řeknou, co se děje. Tak si dávejte pozor. Tohle to se fakt nesmí. Opět jsem někde viděl, že by se snad mělo zase rozjíždět nějaký měsíc bez Adele. Jakože neříkám nic, že by Adelu nebylo fajn zase vidět brečet, vole, jak jí prostě odumírá jako noha, jak přestává cítit ruku, jo, a prostě, kamo, nevím, co to tenkrát všechno z toho chytla, vole, že jí spadly flowers. Jo, bolí mě strašně hlava, nemůžu hýbat rukou a nohou. Ale kdyby to o pár tisíc zase spadlo, jako proč ne? Jen si myslím, že už se nic takovýhle jakoby prostě doslova opakovat nebude, protože povedlo se to jednou. Adela v té době byla trošku na vyšším jako vrcholu její slávy, než je momentálně jako teď. A Adela neskončí, ať prostě jako chcete nebo ne. Prostě kamo, to se nepovede nikomu. Prostě ona je takovej bizár, že jako jednoduše, kamo, i kdyby ona se smazala 10krát z toho internetu, tak i po 11. její lidi budou sledovat. Rád bych vám tady sdělil, že jsem si koupil Adeli figurku. Koupil jsem si toho mnohem víc, kámo, můžete se těšit na unboxing, absolutně nevím, kdy mi to dojde. Sám jsem na to zvědavej, dal jsem do toho nemalý peníze, kámo, takže
Kamo, jestli mi přijde nějaká šitka, vole, tak budu nasranej. A to je všechno z dnešního videa. Děkuji moc všem, kteří jste video dokoukali sem. Budu rád, když mi hodíte follow na můj Instagram. Zbývá nám 2000 sledujících do 50 000, což je naprosto úžasný. Budu rád, když tohle video ohodnotíte lajkem, napíšete mi nějaký komentář, video budete sdílet. Přihlásíte se k odběru nebo se stanete mým členem. Budete u svého jména mít čím dál tím lepší a lepší korunky. Budete moct používat nějaké emotikony Adély, kterých budu určitě více přidávat. A nebo si občas zasoutěžíme o nějaký mystery box. To už je opravdu všechno. Mějte se. Čau.